Současná nejdůležitější otázka je, kde tady sakra mají sprchy, protože já tady někde strategicky potřebuji upustit Maidl, když už jsme v tom vězení, jestli víte, o čem mluvím. Každopádně, zdravím u druhý části naší Let's Play série na hru Assassin's Creed Unity. Opravdu díky strašně moc za vaši podporu u první části, bylo to neskutečný a jsem opravdu příjemně překvapen, jak vaší podporou, tak tou hrou samotnou zatím. No nic, podíváme se, co tady teda můžeme pro naše pobavení dělat v celé. Můžeme si pravděpodobně vyřvat tady plíce na mříže, což asi nebude mít zrovna moc velký efekt. I must speak to someone. Yep, totální ignoranti, to nebude fungovat. Jinak si tady můžeme dát šlofíka, samozřejmě to je to nejnudnější řešení, nebo si můžeme tady promluvit s pobudou číslo 1, a nebo tamhle s pobudou číslo 2, to už by mohlo být o něco zajímavější, a nebo se tady ještě můžeme podívat ven. Wow! V životě jsem neviděl tak nic neříkající pohled. No nic, tak zkusíme pobudu číslo 1, určitě bude mít nějaký... Vítej ve svým novým domově. Aha, já jsem tady doslova splynul s tělou, ale s tou lůzou. Aha. To je super. Za chvíli budu mít taky takový vousy a budu zarostlej a všechno. To jsem rád, že už teďko s nima splývám. A co tady ten na samotce? Pochcánek. No, tak uvidíme, chlape, uvidíme. Já se tady teďko uložím ke spánku, a jestli mi nachčíš za ucho. To vypadá jako celkem pohodlná postel na to, že jsme v Bastile. Where'd you come by this, pisspot? I'm in no mood for this. Give it back! Take it back. If you think you can. Ty jeden zablešenej zmrde, já ti dám krás mi tady moje hodinky, ještě k tomu ve spánku, ty zasranej zbabělče. Tak pojď ty parchante, sice tady máme jakýsi náhrášky kordů, tady dřevěný, ale samozřejmě, to byl dobrý loket, výborně Arno, to je ono. Tomu zmrdečkovi se to líbí. Well struck, pisspot. See if your defense is good. Dokonalé vykrytí. Začne-li ukazatel zdrojů vašich nepřátel blikat žlutě, projďte s kysnutím E dokonalé vykrytí a potom využijte výhody, jasně, tím, že mu dáme kolínko a... Tak pojď, baby. Tak to funguje hodně pěkně, to funguje hodně pěkně. Musíme ho omráčit, jo, což bude pravděpodobně asi fungovat tak, že mu prostě rozflákáme ksich do němoty, no a budeme doufat, že mu to dá zabrat. Zkusíme ukryt, jo, dobrý, tohle to funguje taky dobře. Já jsem zvyklý na ty kotouly z Dark Souls, takže jsem docela rád, že i tady v Assassin's Creed. Chci vidět krev, no já nevím, ale tenhle parchant na to, že ho tady mlátím dřevěnou holí, tak už teda jako vážně ztratil dost krve. Kvůli jedním hodinkám, kámo, vážně ti to stojí za to? Vážně? To je macho, ten chlápek je magor. Ty vole, ty tady krvácí úplně všude. Hele, zrovna jsem někdo, a, že by? Give me what's mine, and go back to your crazy drawings, old man. Drawings? These here, everywhere, scribbled like chicken scratches all over this cell. Where? Come here, you little pisspot. Get your hands off me. Look at the wall. What are you doing? Concentrate. Concentrate. Tím myslíš můj orlý pohled, že ano? Ah. What are they? Messages from the past. I had myself thrown into half the prisons in Paris in search of these. What's your name, boy? Arno. Arno Victor Dorian. Dorian. Of course. Pierre Bellec. I knew your father. Bully for you. He died at Versailles. What?
76, 77. December, as I recall, no witnesses. How did you... Your father was an assassin, Arno. He gave his life fighting for the liberty of all mankind. You stick with me, you might just live long enough to join the Brotherhood. Honor your father's memory. Listen, I'm sure your little cult is a delightful bunch, but I'm not interested. The only thing I care about is finding Elise. How are you planning on doing that from in here? Again! Ow! Focus, pisspot! What the hell is going on out there? Citizens are restless. Keep an ear open. Opportunity might just come knocking soon. That was cannon fire. Sometimes opportunity sounds a lot like cannon fire. Secure the prisoners! Follow my lead. Oh la la, jackpot! Strážní, který teďko půjdou zkontrolovat vězně. Takže dobře. Čirou náhodou jsme ve stejný cele, ve který je tady i chlápek, který tady má asasínský orlí pohled, jako máme my. A díky tomu, že jsme mu řekli, že to vidíme, ty malůvky, tak mu došlo, že asi budeme synátoři nějakého asasina, budeme sdílet tady ty schopnosti. Co přesně máme udělat? Děláme tady stealth postup, no dobře. Tak vezmu si tohodle, výborně. Počkej. Co to právě udělal za po... Viděli jste to, jak on ho zabil? Nemyslím Arno, ale tady náš kolega, protože... Ohledně Arna, tak tam jsem se vážně nemýlil u těch fousů, protože za ty dva měsíce přece jenom nějaký to chmíří narostlo. Chvíli, zdrž... Cože to do prdele? Jo, Bellic, jo, já si musím zapamatovat, jak se jmenuje. To je jako Niko Bellic, trošku podobný. Ty vole, on mi tady normálně a prostě jednoduše střelí do košile. Jsi normální ženo? Muži? Dokonalá vykrytí, jasně, to bylo první, takže musíme splnit 3 dokonalý vyhnutý, to bylo druhý, pojď se ještě pro jedno. Tak to máme hotový a dýmovnice, na čem máme dýmovnice? Na F-ku, jasně, ty z něj už mě zajímavě. Tak a teď ho budeme odskuchnout zase, že jo. Jop, ta samá situace jako v předchozích Assassin's Creed, prostě jednoduše dýmovnice je 100% OP. Na koječku máme léčící předměty. Jo. No vlastně my tady toho máme koukám o dost víc, ale to teďko nebudeme používat, protože tady máme další společnost. Tak ještě jednu dýmovnici, potřebujeme mít 2 ze 2. Oh yeah! A teďko jsou úplný hody. To byl první. Teďko druhý kuřburt. Ano, výborně. A do třetice všeho dobrého. Ty smrže! Pojď. Hodně brutální. Beleku, nechceš si možná trošku jako vážně pospíšit? Jak sakra vyberu ty posraný lékárničky? Už? Jo, kvěčko, zmáčknout ještě jednou. Do hajzlu! Podívejte se na mě, já jsem úplně děravý, jak řešit to je strašný, co mi tady dělají. Možná bychom měli spíš utíct, jo? Jo, budeme radši utíkat tady, už to začíná opravdu hostnout. Fuck this shit! No tak dole to je ještě lepší, ale aha, oni tady zrovna teďko nasraný civilisti útoče, akorát, že asi dostanou pořádnej klepec, když vidím, jak je tam rozstřelou na kousíčky. No dobře. Když vezmeme samozřejmě strategičtější cestu a když říkám strategičtější, tak tím myslím tu, na kterou... To nebylo úplně přesně to, co jsem myslel, ale pokus tam byl. Teďko ten pokus budeme muset vzít, znova ho sformovat a udělat do toho něco mnohem lepšího. Tak pojď. Velice obtížná mise. Zvyšte svou úroveň nákupem nových zbraní a... Ale ne, tohle je začátečnická mise, to má obtížnost 2 body z 5, to nemůže být tak zlý.
To bylo prostě kvůli tomu, že mě sestřelili, no, tak co jsem si asi kurva, co jsem s tím měl dělat a proč mi tady Arno furt leze tudyma, než to stačí přeskočit. Snímky za sekundu jdou dolů. To bude problém týhle Let's Play série, ano, ano. Na svojí GTX 770 se prostě mám jenom omezený možnosti s touhle s tou sračkovou optimalizací. Tak, super, super. To ještě vypadá klidnějc. Ty vole! Parchanti to tam vážně rozjíždějí jak na 4. července. Samý ohňostroje a všechno. Tak jo. What the fuck? Můžete mi někdo vysvětlit, co to právě ten Bellic udělal? Viděli jste, jak otevřel ty dveře tím stylem, že se tam úplně totálně složil jak hadrová panenka a já tady umím, protože... Kde jsem ztratil tolik životů? Měl jsem plný životy, když jsem vybíhal a teďko najednou jsem... takže takhle to bude, jo? Takhle to chce Unity hrát. Hezky natvrdo, ok? Bez lubrikantů, prostě a jednoduše... Zadníma vrátkama. No dobře, tak budu brát, že jsme ve vězení, tak to prostě a jednoduše je tady ten brutální vězeňský styl. Musíte počítat s tím, že pravděpodobně vás někdo propadne na konci. Tak po třetí a naposled a tentokrát budu si hlídat životy, máme ty lékarničky, máme dýmovnice. Ukaž, otevři ty dveře, ale tentokrát už normálně, prosím. Dobrý, teď už mi to i vyšlo. Tentokrát jsme už neměli takový šťavnatej glitch. Tak, hajzlové, použijeme znovu tu dýmovnici, ať já vás tady můžu zmasit co nejrychleji, protože vás tady je hodně a já mám jenom... A ještě nemám nic, já nemám výbavu, já jsem rád, že tady mám kordík, se kterým je tady můžu rozsekat, no to není kord, to šavlička tohle. Hajzle! To je druhý, tak dělej, pojď. Musíme udělat nějaký ty brutální... No dělej! Tref se do mě, hodnej kluk, tak, dostaneš loket a tady potom kombíčko, protože si vůbec neubráníš. Oh yeah. Jo, ještě ty nejseš dodělaný, no tak teď už jo, ten meč šel tak trošku teďko jinudy, než by asi pravděpodobně měl jít, no to už bylo lepší. Můžeme jít, pane Bellic, já se ještě doléčím, protože nikdy nevím. Furt nahoru a nahoru. Jak bychom se tak mohli dostat dolů? No, budeme muset doufat, že dole bude nějaký vozík se slámou, protože jestli ne, tak jsme v hajzlu. Pane Bellicu. What are you waiting for, pisspot? It's time to jump. What? Prison scrambled your brains, old man. Drink took care of that a long time ago. Now get up here! I can't, that's impossible! Impossible? That's the purview of every assassin boy! You to pluck your head out of your own arse, come find us. You'd make a great fit. Goodbye, pisspot! You! Back away from the ledge! Merde. Nemáme jinačí výběr. YOLO! A dramatický přelet kamery z ptačího pohledu. No ne, Ubisoftu. Teď teprve dostaneme logo. Ve druhé části série. No tak vypadá to, že Ubisoft právě nastavil novou laťku toho, jak daleko ten samotný úvod do té hry můžeme až v té hře dát. Protože tohle bylo tak po hodině hraní mýho. Dobrý skóre, dobrý. To kdyby tohle dělali v Call of Duty, tak nás uvítají do té hry v půlce kampaně. Please. That's some welcome. One can't be too careful. Not after what happened. Elise, I've... Haven't you done enough to repay my father's kindness? Elise, please. You can't believe I killed Monsieur de la Serre. Your father... He wasn't the man you thought he was. Neither of our fathers were. I know exactly who my father was, Arno. And I know who yours was. I suppose it was inevitable. You an assassin. Me a Templar. You? Does that shock you? My father always meant for me to follow in his footsteps.
Now all I can do is avenge him. I swear to you, I had nothing to do with his death. But you did. No. No! By my life, I swear I didn't! Is that... A letter intended for my father the day he was murdered. Read it. Grandmaster de la Serre, I have learned through my agents that an individual within our order plots against you. I beg you to be on your guard at the initiation tonight. Trust no one, not even those you call friends. May the Father of Understanding guide you, El. I found that on the floor of my father's room. Unopened. I didn't know. Neither did my father. How could I have known? Just go. Please. No, máme tady teda pěkný guláš hnedka pro začátek. Protože jsem čekal, že aspoň Elise bude mít to pochopení, ale vypadá to, že v tom jsem víceméně sám. A tak je Elise templářka. Což je vážně zajímavý. Protože... No, tady ani není potřeba vysvětlat, proč. Asasin. Templářka. Myslím si, že ten náš milostný vztah asi teďka už nebude fungovat tak úplně dobře. Paříž je nyní otevřená. Můžete jen tak prozkoumávat město, případně si zahrát další misi pro jednoho hráče a pokračovat tak v Farnově příběhu. Hezký. Takže teďko se můžeme rozhodnout, máme to teda, jak to tak vypadá, kompletně. O, máme obě dvě výzvy, to je hezký. Jsme teda teďko máme volný přístup, můžeme jít sbírat truhličky, můžeme jít na další hlavní misi, můžeme se podívat, co tady máme dokonce i za nějaký ty kontrakty a podobně. Tady už vidím, že dole hnedka tady na mě něco číhá a podobně. Bude toho tady asi docela dost. Kde přesně máme mapku? Já jsem zrovna nechtěl, to jsou postavy. Kde tady kurva máme mapu? Aha, na tabulátoru, jasně. Takže tady jsou tyhle vyhlídky. No tak myslím, že to je docela dost rozlehlý, teda. Ještě jsem to neprobíhal, takže nemůžu vědět, ale chtělo by si to teda tady synchronizovat na těch vyhlídkách, aby jsme to měli, takhle je ta mapa rozmazaná, tak aby jsme věděli, kde co je. Ale to necháme na příště, protože v dnešní části teda bych chtěl pokračovat normálně dál v příběhu, aby jsme se dostali těm našim asasínům, když už nás teda Elise obvinila z toho, že jsme přímo u nich. Teď mě ještě ani nepřijmuli do prdele, jak jsem vůbec mohl být já ten vrah, když ani ještě nejsem regulární asasín. Jako jo, jasně, můj otec byl asasín a její teda byl templář. OK, dobře, no, tak jasně, doufám, že to nějak extrémně nenaruší náš vztah, jako třeba, že bychom se měli navzájem zabít. A počkej moment, kde budeme? Jo, tam mise je na druhou stranu. Aha, dobře, no. Takže začneme tu misi tu Dima. Počkej, kde to přesně je? Respektive, jak daleko, no dobrý, tak to by se dalo. OK. Já to tady vezmu postřechat, ať můžeme bez problému tady skákat a podobně. Ups, říkal jsem bez problému. Ty krázo! To mě málem zabilo, to bylo docela drsný, no nic, dáme si tady lékárničku, když tak pak někde nějaký výlu to jen. Tak myslím, že radši poběžíme tady po ulicích. Sice nevím, jak to bude dobrý se snímkama a podobně, ono. To je, řekl bych, velký problém tady toho Unity, kvůli tomu,
Všimněte si, jak se budou postupně objevovat ty postavy před náma, jako jsme to už viděli, že oni v Ubisoftu chtěli vytvořit vážně živoucí svět, aby to fakt vypadalo, že ta Paříž žije a že tady jsou tisíce lidí. Tady třeba vážně na jedné scéně můžete mít ne desítky, ale snad třeba i stovku nebo dvě lidí v některých vážně složitých scénách, jako třeba na popravišti nebo na náměstí. Jenže taky to podle toho ten výkon pak vypadá, to je ten problém. Tak, jak daleko jsme? Hlavně už někdy by to mělo být. Ty jo, ty snímky, ježiši. To je vážně vtipný, ty jo. Nová sestava, ani měsíc snad tuhle tu sestavu nemám. Ne, Unity prostě v den vydání, Tak dobře, no, jako mohl bych snížit samozřejmě detaily, ale když už to mám hrát, tak samozřejmě to nechám na těch vysokých, ono, takhle se to třeba drží, takhle najednou to je úplně v pohodě a pak to zase na 3 sekundy brutálně spadne a je to prostě náladovější než žena ve svých dnech, je to v hajzlu, no, ale není to zase tak tragický, tak co je tohle, doufám, že tohle není grafický bug, takhle to má vypadat, že jo. Znovu zrození. Najít Beleka a dostat z toho staříka nějaké odpovědi. To se mu bude líbit, až mu budu říkat stařík, mi nakopne do koulí určitě. I suppose a simple address would be too mundane. Ještě nám do toho bude dramaticky pršet, aby jsme na tom byli ještě hůř, protože všichni víme, že jako jasně, déšť ve videohrách je vždycky naprosto úžasný, do té doby, dokud vám z něj nepadají snímky za sekundu. No nic taká. Tak, svatá kaple, oh yeah. Prohledejte uvnitř svatou kapli. No dobře, když to říkáš. No, to jsem zrovna nechtěl, ale ok, já se na to budu muset trošku zvyknout. Ono to tak nějak půjde, jen si prostě musíme navyknout na sebe. What's the light supposed to illuminate? Světlo ozařuje co? Tamhle ten vršek, aha, a tady? Moment, ten symbol vypadal podobně jako tamhle ten vršek, že jo? Tam bychom se měli asi podívat. Takže já doufám, že tady normálně bez problému půjde vylíst. Jo, já jsem si říkal, on tam automaticky nenaskočil, tak už jsem měl svoje pochyby, ale takhle tudy má, tady na tohle, ano, výborně. Huh, najednou takový gigantický, no jistě, že jo. To je ono. Máme, jo, tamhle se máme dostat a máme na to tady takhle speciálně daný dolů ty lustry, aby jsme se tam dostali. Jasně. To je hodně zajímavý opening, jak se hezky dostat do tajného asasínského hideoutu. Ježiš, Arno, ty vole. Jsme tady? Takže tady jsme. Wow. Velká černá jáma v podlaze a vůbec nevím, co je na jím dně a mám tam skočit pomocí YOLO jumpu. Tak jo, no. Musíme to prostě risknout. Bez tak to není tak, že bychom měli co ztratit už teďko, ale stejně bych byl radši, kdybych si dole nerozlámal většinu kostí v mém těle. Took you long enough, pisspot. What is this place? A sanctuary. A place we can train and prepare away from the eyes of our enemies. Didn't we just escape from a dungeon? It's not a dungeon. It's a nerve center. From these tunnels we can get anywhere in the city, all without being seen. We have eyes everywhere. Really? Seems visibility would be a problem. Wouldn't you prefer something with a view? This place has served us well for 600 years, Pisspot. Mm-hmm. And how long were you standing in the dark waiting for me? Not long. Guillaume spotted you from the bell tower. Někdo je tady uštěpačnej malej zmrdeček, že jo, Arno? Uvidíme, jestli ho tady trošku skrotí.
So, the son of Charles Dorion returns to us. Belek thought you wouldn't come, but changed your mind. I'm tired of running from my failures. Monsieur de la Serre, my father. I want to make it right. The death of Grandmaster de la Serre weighs on you. Why? Did you wield the blade yourself? Does it matter? The blame still lies with me. Inna the Nubahu tukilu kailai. Hal anta muta akidon min? Anna kadalek. Inna ukadnira la muajati el muhakama. Seyakunu jaidan. Very well. Out of the dark you come into the light. From the light you will return to the dark. Are you prepared to travel the Eagle's path? If that's a fancy way of asking, do I want your help? Yes. Then drink. Orlí stezka, říkáte, jo? Já si nepamatuju, že bych se tady přihlašoval na skautský tábor, ale pravděpodobně tady rozdíl nebude mezi asasínama a skautíkama moc velký, tak. Předpokládám, že tady bude zase nějaká moje oblíbená halucinogenní pochutina, jak to tak bývá. Protože žádný přijímací obřad se nikdy neobejde bez pořádných halušek. Oh yeah! To zatím nevypadá tak špatně, až na to, že jsme lehce rozmazaný. Lehce těžce rozmazaný, vypadá to jako, že jsem takový úplně... tady už to vypadá zajímavý. Máme ozvěnu. Tak, co pak tu máme? Natus puerilis juventus adultus mortis. Není to náhodou něco se smrtí mortis, já ještě nechci umřít, ale... Kam mám jít dolů? Vážně? Sakra. My všichni chápeme, že tohle je další díl Assassin's Creed. Není potřeba to dokazovat tím, že sem dáme co nejvíc skoků do neznáma hnedka v první hodině hraní. Jo. No, samozřejmě flashbacky a všechno. Proč se na mě ty sochy dívají? Moment, oni mě sledují, oni se ty oči hejbou podle... Ježiš, to je pěkně uchylný. Moje vzpomínky se začínají trošku mortit, asi nejsem zrovna moc stabilní host. No nic, šlápneme, trošku to práskneme do kopy, pojď baby, pojď. Ajajajajaj, tohle je parkour v přímém přenosu. Musím se tady přizpůsobit podle toho, jak to zrovna tady přede mnou padá a formuje se. Jasně, že jo. Na trámek. Jo, to je taky jeden způsob. Co tady, sakra? Oh! Dokonce tady máme... Jo, takhle lepky, aha. Jsme zase se stoupli do pekla, ale tam ještě teďko nepatřím. Nope, satane. Tak se vracím na stezku svojí a doháje. Co pak to je? Jo, jasně, takže... Takhle... Můžu jet rychlejc a Ečkem brzdím, jo, dobře. O ne. Já bych nechtěl tady zhyt... Ečiš. Doprava, pojď doprava. Hodnej kluk. Na druhou stranu se náš otec aspoň docela solidně bránil, musím říct, na to, že to byl takový překvapivý útok. Okej, tohle to už začíná být trošku... Tady ty halušky, to jak se všechno portí, budovy a všechno. Jako kdybych předevčírem nehrál přesně takovouhle kapitolu podobnou v Evil Within. Sakra! Tím nechci samozřejmě říct, že by to byla vykrádačka nebo něco takového, to abyste mě, ježišmarja, to abyste mě nepochopili špatně, to vůbec ne. Jenom říkám,
tyhle haluškové scény, že to začíná být čím dál víc oblíbený. No, dobře, ale my už jsme tohle slyšeli. Kdyby tohle bylo třeba na konci hry, kde by nám připomínali tu první hodinku hrání, tak by to bylo super, ale takhle, to je něco, co jsem slyšel před 10 minutama. Ale tak dobře, jestli tohle to má být rituál, po kterým dostanu nějakou superovou kapucu, Hidden Blade a všechno. Vlastně ne, teď tady dostaneme Phantom Blade. To bude teprve sračka. Viděli jste ten sud? Jo, to tady pobodal i jeho, to byl ten otec, Elise. Že by? No, tak dobře, hoši. Neprobodne mě tady nikdo, že ne? Když půjdu takhle nechráněn davem. Nebo o co přesně tady jde? Tady vepředu vidím světlo. Půjdeme za světlem, budu jako můra. Připadá to je ten vrah. Můžeme ho zabít. Oh. No tak to je pěkný. Zabijte asasína, aniž byste byli odhaleni. Tak tohle to je možná něco, co mi mohli napsat před tím, než mě nechají před něj přijít nepřipravenýho. Aby mě mohl prostě jednoduše kuchnout. Tak, já se tady schovám v davu, on je tamhle, takže já ho obejdu z téhle z té strany. On se tady bude kochat nad tím, jakou odvedl vynikající práci. A já mezi tím tady zcela nepozorován. Přijdu až za něj. Zlomím mu vás jako kuřetí. Pojď ty hajzle, křupy, křup! Jo, už mám Hidden Blade na levý ruce, jsem ho zabodnu. These are the words spoken by our ancestors, the words that lay at the heart of our creed. Stay your blade from the flesh of the innocent. Hide in plain sight. Never compromise the Brotherhood. Let these tenets be branded upon your mind. Follow them and be uplifted. Break them at your peril. Rise, assassin. Arno Dorian is dead. He has been culled from this world, his sins and failures turned to dust. Tonight he is reborn, a novice of the Assassin Brotherhood. All right, Mama Hidden Blade. Ve druhé sekvenci druhé vzpomínky se teprve stávám asasínem. To ani když jsem byl pirát, tak to netrvalo takhle dlouho získat jeden Hidden Blade. Nebo dva. Tady to je, vážně, v Unity se to, ne že by mi to vadilo, to vážně ne, ale trošku se to táhne, jakože prostě jednoduše hrajeme na teatrálnost, tak uvidíme, jak to bude fungovat. Jestli se tomu aspoň podaří vybudovat ta masivní atmosféra, ta epičnost a všechno, tak v tom případě nic proti. Welcome back. Now that you've experienced life as an assassin, are you willing to pick up the fight and join us? Deacon, load the file. Coming up. We lifted a media file from Abdergo last month, and the information it contains is astounding. But we won't share these things with just anyone. By pressing play, you'll be joining the assassins.
If you want to fight the Templar menace, if you're willing to save civilization from Abstergo's clutches, press play, sit back, and ready yourself for the truth. No, jenom jedna cesta, jak to zjistit. Welcome to the Assassins, Initiate. Oh, pozor, dámy a pánové, právě tady porušujeme federální zákon, takže všichni půjdeme do basy, za to, že vidíte, už jenom, že sledujete tenhle let's play, tak se porušili v podstatě všechny pravidla a zásady Abstergo. To jsou takový ty licenční ujednání, který nikdo nikdy nečte, tak právě s vámi vyjebali. In the 1950s, it was theorized that human DNA worked via the triple helix model. Some years later, the work of Crick and Watson demolished this theory in favor of the double helix. Today, we know the double helix to be indisputably the basis of all life. So why did the triple helix theory gain so much traction? Why did Rosalind Franklin's X-rays seem to confirm it? It turns out that their initial samples had been taken from small traces of precursor DNA, the rare genes of an ancient race embedded in our own. We now know that triple helix DNA is the foundation of the precursor genome. It is the genetic Rosetta Stone of our age. If we can crack it open, if we can sequence the full precursor genome, there is no limit to the knowledge we will gain. Using Animus technology, precursor history will be open to us for the first time ever. Ancient languages will be unlocked, and ancient technology will be ours for the taking. Imagine what will be possible if we master the technology that underpins the pieces of Eden. Such discoveries would surpass 100-fold the splitting of the atom. Last year, we located a rich sample of precursor DNA in a donor whose genes contained human and precursor DNA at an incredible 25-to-1 ratio. Our work will begin with this sample. Our goal is to unravel the triple helix, sequence the precursor genome, and change the world for the better, forever. Welcome to the Phoenix Project. Změnit svět k lepšímu. Tyjo, kde já jsem to jenom slyšel? Nebylo to předevčírem u Advanced Warfare, Atlas, Kevin Spacey, tyhle ty korporátní sračky. Last year, Abstergo acquired the body of a man we call Zage, one of a rare breed of humans with a surplus of ancient DNA. This sparked a search for more Sages, in the present and in the past. The more Abstergo finds, the closer they get to their final goal. We blocked their recent attempts to find more, but Abstergo will not stop looking until they sequence a full precursor genome. So, why Arno Dorian? Why chase an assassin through the French Revolution? It turns out, at some point in his life, Arno came into contact with another Sage. We need you to find out when and where these meetings took place. If Arno was present for this Sage's death, it might lead Abstergo straight to his body. Naturally, we'd like to find it first. This is where you come in. It won't be simple. Genetic memory must be tackled in sequence to keep the data stable. But we're confident you're up to the task. And you won't be alone. Other initiates, assassins just like you, are doing their part to end this fight. If you need more training, more experience, you can call on them for help. All right. Loading the next sequence. Tím, že si můžu přizvat pomoc, tak tím samozřejmě myslela. Můžeš koupit kopii Assassin's Creed Unity svým kámošům a rozdat si to s nima v koopu. Že by? Konečně? I've got something else for you. The more time you spend with Arno, the more data will have to increase your synchronization with him and to activate his abilities. Here, have a look at this. Odemčeny asasínské schopnosti. V menu dovedností byly odemčeny nové asasínské. Měšec, ochromující granát, kolektivní mise, maskování, bla. To zjistíme, dvojitá vražda, bla. Well, you've been busy. I had Deacon do some poking around in Arno's memories. Seems he was a busy guy. See that symbol? That's a co-op mission. I play a lot of games multiplayer. I don't know about you, but I thought you'd like to mix it up a little. These are missions Arno ran with his assassin buddies, so they'll give you an idea of what our organization's about. Just walk into the glitch and you'll get all the details. I've marked them on your map.
Hezký. No, vzhledem k tomu, že můj bratr má momentálně taky jednu kopii Assassin's Creed Unity, tak ty kooperační mise, podíváme se na ně v nějaký speciální epizodě, kterou bych vydal někdy. A udělali bychom to vlastně s mým bratrem, řekl bych mu, a normálně bychom to natáčeli. Takže ty kooperační mise, na ty se podíváme taky. Tak já tady jenom tady ještě si vezmu truhly, když už tady hnedka vedle jedný stojím, tak by bylo docela asi... Počkej, co na to potřebuju, kurva fik, že to nejde otevřít. Arno? To Ečko, ty idiote. No tak. Tohle ta truhla je něco speciálního, že jo? To je jedna z těch truhel, který jdou otevřít jenom když máte splněný určitý body, kooperační a všechno. No dobře. Tak to vypadá, že teda už jsme mezi asasínama. Máme oblek, máme Hidden Blade. Budeme si upgradeovat zbraně, budeme se učit všechny dovednosti a podobně. Chcete otevřít tuto truhlu, musíte hrát nomádské mise v doprovodné aplikaci. Doprovodná aplikace. Tak teď nevím, jestli to je ta aplikace, která byla vypuštěná na smartfony, která prej stojí pěkně za hovno, nebo to je nějaká jiná, ale možná, že tyhle truhly asi nikdy neotevřu, protože to na svůj smartfon vážně nedostanu. Nicméně tady to pro dnešek utnu. Nové možnosti se teprve teďko začínají ukazovat, takže myslím, že teď už budeme mít volnou ruku. Podíváme se na ty kooperační mise, na vedlejší mise, na čistý průzkum a parkour skrze Paříž a pak třeba půjdeme zase na hlavní misi, takže uvidíme. Je tam máme nějaký hrubiány, no jistě, že jo. Nicméně jako vždycky, díky moc za sledování, díky moc za vaše odběry a podporu mého kanálu. Samozřejmě mě moc potěší odběr, pokud ještě nemáte a chcete vidět celou tuhle sérii, tak bych ho moc doporučil. Pokusím se Unity natáčet co nejčastěji, to půjde, takže myslím, že byste se pravděpodobně mohli každý minimálně druhý den těšit na nový díl, ale pokusím se každý den vydat nový díl. Takže ten odběr se určitě vyplatí. Vpravo nahoře najdete Assassin's Creed Unity playlist tlačítko, kde najdete všechny natočené části, hru dohranou od začátku do konce. A v popisku pod videem je odkaz na obchod, kde můžete pořídit trička s mým logem. Budu moc rád, je to úžasná podpora. A taky tam je moje facebooková stránka, kde bych byl moc rád, kdybyste se tam přidali, protože vás tam můžu informovat o tom, co se zrovna děje, kdy vyjde další díl a takovýhle věci. Takže ještě jednou díky moc za pozornost. Nezapomeňte, že každý z nás je tak trošku hovado a u další části, kdy se asi trošku proběhneme a podíváme se na ty možnosti. Nazdar!